No, bouchni dál. Má tam bedny, vole. No, ledr. Ty pičo, těch researchů. What the fuck, hej. Wow. Ty pičo. Drasiku, pojď sem, pojď sem. Pojď sem. Neber to. Tak počkej, já tam vrátím gunpower. What the Drasiku. Jsi spadnul? A máš natočený? What the fuck? Čum do tebe dny. Ty kráva, kolik chceš 4? Tady pojď sem. Drasiku, tady koukni, koukni tam. Easy. Těch restrčky tu ne. Si beru. Jsem se taky vzal, ať půjdu ty potřebu na metal. Jo. Kámo, to gunpowder ne, ty vole. Si beru C4. Můžu se vzít taky, když tak jde? Jo, dám ti 2 C4. Já už mám právě doma jenom 2, jsem bouchal 3 baráky, ale mám asi 10 000 nábojů, ale žádný C4 tam neměli, ty vole. Easy. Poslat Čárkovi obrazek na Messenger? O, ty zase řekneš videjko a hovno. Nemá tu třeba M4? Ne, on tady nemá M4, co? My jsme boháči. Vezmu sem P5. Já jsem majster. No ale to mám brát, ty vole. Všechno. Okay. Tam byla plná dřeva někde, vole. Ty kokos to sulfuru, ježiš, to bude granátu zas. Já tak mám rád ty raidiny, když prostě tady někdo týden nehraje, vole, to je tak super. O, MP5. Dneska vyzkoušel. No jak včera byl MP5, no. Koho dřeva plná bedna. Já mám jako 3 prdele metal fragmentů, očko, no. Ale nekrafti stolou kolitry, to se nevyplatí. Ne. Až tak tam 4 nebo něco prostě. Tyžky to je nemá.